aby zástupovala sovětský štáb, stále pokračuje dál. Vidíme, že zásah dostala i munice na cestu. STKZ 250 a celá tato kolona je podporovaná šmukem. Němci stejně jako Sověti předtím překročili linii přibližují si hranici. Vidíme nějaké krátké zavádění. Nicméně sovětský velitel ježe dopředu, sovětské tanky. Vidíme, že tanky s tím válkou za krátkých zastávek. Německá strana právo opětuje, vidíme, že zasahovat sovětské straně. Sověti stále postupují na německou stranu, ale vydávají cíle. Na německé straně se na levé straně je ta cesta docela volná. Ta pravá strana je se na několik německými tanky. Sověti neznají dobře německou sílu a pomalinko ustupují. Německá aktivita. Nevíme, co se stalo, jestli nějaký dělostřelec Brnár neponíčil německou techniku, který chodí zásahu do pozorovací německé tanky a dopředu postupuje